Pane poslanče, proč jste navštívil akci rodinného centra na Míšáku? Tak zaprvé proto, že to akce, která se odehrává v Těšanech, v mé obci, a také proto, že více jak 4 roky spolupracuji s celou sítí mateřských center. Myslím, že je to něco, co je symbolem, že se lidé věnují svůj čas, a zejména rodiče, dětem, ale nejenom svým, ale že věnují ten svůj čas i ostatní, že vytváří podmínky pro to, aby se lidé scházeli, aby vznikalo společenství. Myslím si, že tím naplňují takový odkaz, který je charakteristický pro moravský venkov, který je tradiční pro moravský venkov, že lidé žijí ve společenství. Je tradiční, že lidé si na sebe najdou čas a pomáhají druhým. A rovněž si myslím, že je to velmi odpovědný přístup rodičů, kteří takto vyplňují čas svých dětí a dokonce obohacují čas dětí ostatních a nabízí jim velice pěknou činnost, tak jak je vidět na této akci. A myslím si, že toto vše může znamenat pro nás všechny, že budeme společnost, která směřuje úspěchu a odpovědnosti a prosperity. Dneska už mi bolí, nějak nejdou se zpět. Svojím dlouhou kravatou na veně uvisí. Dověděli jsme se od poslance Jana Husáka, že dlouhodobě spolupracuje se sítí rodinných a mateřských center. A teď se chceme zeptat vedoucí rodinného centra v Těšanech, na Míšáku, paní Radky Sekundové, zda je to pravda? Ano, můžu to jenom potvrdit. Spolupráce s panem poslancem Janem Husákem je velice příkladná a v době jeho starostování v obci vlastně naše rodinné centrum vzniklo, velice nám pomáhal, hlavně radou a vlastně nasměrováním, jakým směrem by se mělo naše centrum ubírat. A musím říct, že spousta účastnic na regionálním setkání od mateřských center nám jenom závidí, že máme tak aktivního spolupracovníka, který nám děje tak kruce a spolupracovníka.